Zápas sa už veľmi teším. Štvanica je krásny turnaj a Kareta je podľa mňa šikovný bojovník. Určite má svoje kvality, má veľa amatérských zápasov. Zápasil už v oktagone 3-krát, teraz naposledy prehral s Tichotom. A vnímam ho akože ako kvalitného súpera, ale verím si a takisto mám pri sebe aj dobrý tím a verím, že tento zápas vládneme a víťazstvo pôjde na našu stranu a domov do Trnavy. V zápase, čo budem robiť, tak Mortal Kombat veci. Určite tu neprezradím taktiku, ale proste Mortal Kombat. Kareta, keď je teraz rebríčko predo mnou, dá sa povedať aj o dosť vyššie, tak mi stále ešte bráni v tej ceste vlastne aj za tým titulom. A najbližšia prekážka, čo ma teraz čaká, je práve Kareta. Keby ho porazím, tak by som sa mohol rebríčko posunúť vyššie a ak by sa to aj podarilo, tak aj dostať možnosť zápasiť o ten opasok. Či som najväčší talent? Podľa mňa, čo sa týka slovenskej scény, na takomto mladom veku, tak ja si myslím, že áno. No ale je tu ešte Kuba Tichota v Čechách, ktorý je podľa mňa najväčší talent v Čechách a verím, že čím skôr alebo neskôr sa to spojí a sa teda pobijeme od toho najväčšieho talenta československej bojovej scény. Moje paní mi dělá akorát svačinku na trénink. Jelikož už mám dietu a můžu nějakých 2000 kalorií za den sníst, což není moc na mě. Čas před spaním se spolu na zápas, ale musí soustředit člověk na sebe. A hlavně Moon je anglický měsíc a ten svítí každý den skoro i na okno. Takže já mám doma každý den v obejváku. My ráno staneme a řešíme kalorie, váhu, jak hubne, jak vypadá, takže už mám taky dole 2 kila, takže občas, když se otočí a nekouká, tak si jako něco strčím do pusy, kostičku čokolády nebo tak. Ale snažím se mu to nedělat těžší, než to má. Tak teďka jdeme k Hadovi, to je místní hospůdka a ujdeme se tam s Karlem, naším sponzorem, krásným. A je tady. Ahoj Kadičko. Ahoj Míšo. To je můj jeden z nejlepších kamarádů a už asi 6 let mi pomáhá v přípravě s Lukášem, že mají... Není to jednoduchý s ním, ale bude to stát za to. Děkuji. Tak, zdraví. Nějak po zápasu. No tak jo, za vítězství. Míšo, Os. to jde. Den zápasu má tady Karel narozeniny. Kolik slaví, to radši říkat nebudem. 25. 26 jsem myslel. 26. A takže po zápase se všichni sejdem, no. Před mojí kariérou jsem dělal florbal asi od 5. do 2. To radši mi počítat tak 6 let. A byl jsem úspěšný, reprezentace, výběry Prahy, byl jsem šikovný brankář za Střešovice. To byly top Střešovice. A pak jsem začal cvičit. Před maturitou ve čtvrťáku jsem začal lehce zápas a box, no, ale ne nějaký úrovni, prostě tak pro sebe. A až pak jsem se nějak rozhodl, to zkusím, no, a od té doby válčím se životem. Ale od té doby, co tady znám Karla, tak je to a samozřejmě tady paní mojí. Je to svět hřeščí, samozřejmě po pár barákách. Život je krásný. To je vedúci, volá sa Pedro. Akože je to fakt brutálne múdre zviera aj čo sa týka tréningov. Keď odkladám budík, čo sa mi sem tam stane, tak sa proste ide zblázniť a stále vykrikuje na mňa a mám ho moc rád. Poď sem, šéfko. Bojí sa ich, že? Kde som dostal cenu vlastne, že objav roka. Rukavice z prvých oktagonov od Gábora podpísané. Ešte také veľmi, čo tu mám rád. A je to z roku 2017 a bol to vlastne druhý turnaj oktagonu. No a odtedy som s nimi zostal nejako tak spojený, že mal som tedy 17 rokov a tak som rozmýšľal, že aké by to bolo pekné sa dostať na taký gala večer a to je ešte taká pekná
pamiatka, že vlastne druhý turnaj Octagonu a odtedy som s ním nejako tak spojený, že som chodil na tie turnaje. Tuto mám aj telku, kde hrávam PlayStation, aj kopec bordelu a tento Buddy a Bolt Shower Gel, fajnovúčky od Angry Birds, ktorí ešte majú aj nábradu, rôzne veci, tak raz keď sa nechám zarásť, že budem mať veľkú bradu, tak určite vyskúšam. Dobrý som bol vzorný študent. Šlabikár. Bol model. Niekedy. Tieto fotky sú akože fakt, že cenné pre mňa a asi hlavne aj takéto niečo. S otcom, keďže som si tieto veci moc, keď som bol malý, nepamätám. Aspoň nejaké spomienky pekné k tomu mám, no. Naši sa rozvedli asi keď som mal 7 alebo 8 a odtedy akože som nevyrastal s otcom, takže to bolo také, že väčšinu tá mama sa o mňa starala, ale akože nemôžem na otca tiež dopustiť, len to nebolo také, že tá chlapská ruka nejaká, že to bola. Takže to bolo také, ale som rád aj, že možno, že to bolo takto, jak to aj je. S mamou. Peknú. Si pamätám, že to sme boli niekde v zoologickej alebo kde a som si myslel, že to je naozajstný medveď. A žil som s tým ešte neviem koľko rokov, že to bol naozajstný maco. Takže to mám takú spomínku na to. Měl jsem 2 prohry za sebou a jedno bylo TKO, druhý KO, takže za prvý jsem chtěl trošku nechat odpočinout hlavu. Měl jsem zápasy prostě, kdy jsem dostal tvrdý kolena prostě do hlavy s bělem, když jsem zápasil třeba, jo, hodněkrát prostě a nikdy nedostal jsem jakoby knockdown nebo KOčko a teď prostě 2krát za sebou. Co bych řekl, jenom širokým, tak už jsme spolu měli zápas, známe se moc dobře. Jo, furt se potkáváme někde na zápasech, vždycky pokecáme nebo tak, ale koukal jsem doma na Octagon, na ten Frankfurt a viděl jsem tam upoutávku na Štvanici a Honza tam neměl žádného soupeře, tak jsem hnedka psal trenérovi, ať to zkusí domluvit a hned to dopadlo. No. Honza jakoby je tvrdák, vím, že soupeře si žádný nevybírá, vím, že prostě jde do všeho, takže jsem viděl, že to vezme. Jestli je pro Honzu tahle ta váhavka ideální, já si myslím, že asi jo, nedokážu si ho představit, jak by supnul do 6, ale je teda pravda, že je na tu váhu vzrůstem jakoby menší, ale myslím si, že jemu to vůbec nevadí, protože on dokáže prostě tlačit, dokáže se dostat pod ty ruce těm soupeřům, přes ty dlouhé ruce, házet je, dokáže je jakoby tvrdě trefovat, takže myslím si, že jemu to jako sedí. Tak samozřejmě jsem o 10 cm vyšší, ale jak jsem řekl, tak Honza prostě je na to zvyklý. Zápasí furt s vyššíma soupeřema, takže on prostě se dokáže se s tím poprat s tou dílkou těch rukou a to. Takže já si myslím, že tohle jakoby extra žádná výhoda není. Na Štvanici jsem nezápasil ještě, bude to poprvé a těším se. Nejnovější novinku mám, nebo už to není tak nový, je to půl roku, že čekáme miminko, takže to je bomba, na to se moc těším. A to je vlastně asi tak jediná novinka, no. Taková docela zásadní, ale dobrý. Teď je určitě vyhrát zápas, to je nejdůležitější. A pak bych se chtěl probovat další titulový šanci, no. Mně to je jedno, jakoby, jestli to bude Vodeveta s Magardem nebo s kýmkoliv, já chci ten titul, takže jakoby, on je šampion, takže musím jít s ním, no. To je můj hlavní plán, když se to povede do konce roku, tak by to bylo super, když ne, tak to bude trvat díl, no. K tomu, abych dostal titulovou šanci, úplně nevím, jakoby, co všechno koho musím porazit, ale určitě Silandr je jeden z nich, který musím porazit. Myslím si, že Silandr je ty bojovníka, který se rozhodně z Mácu nebude bát jít na zem. Já jsem už trošku s nadsázkou říkal, že Máca je nejlepší boxerský trenér na světě,
protože všichni zápasníci s ním jenom boxovali a báli se s ním na tu zemi. A si Silander to nebude tenhle příklad. Ten na té zemi je natolik dobrý, že se určitě nebude bát zmáslit na zem a myslím, že budeme svědky nádherný grapplerský bitvy a zvítězství v dalších řadách. Jo, tak je to jakoby skřítek Hulk třeba. Ta jeho přezdívka, nevím jak to má, ale on je fakt dobrý. Má bomby na zemi, má černý pás, byl 36. na světě, šel o titul v M1 a takovýhle samý jako věci, takže to je dost kvalitní soupeř. Takže to bude jakoby mít čest s tím zápasem.